chybách při výběru a hodnocení efektu biologické léčby. Dobré odpoledne. Já jsem si připravila takové 3 okruhy. Jinak je to nesprávná indikace k biologické léčbě, pak jsou to chyby možné v hodnocení efektu léčby a určité nejasnosti v interpretaci farmakokinetiky a budu se věnovat anti-TNF, alfa preparátu. Asi tou nejčastější chybnou nebo nesprávnou indikací k zahájení biologické léčby v klinické praxi jsou pacienti se stenatickými komplikacemi. Udává se, že celoživotní riziko vzniku stenózy je asi 50%. Každá vlastně stenóza na střevě je kombinací vždycky zánětlivých a fibrotických změn, které se vyskytují v různou poměru u každého pacienta. Biologická léčba, a to bez ohledu na mechanismus účinků, má protizánětlivý efekt, tím pádem vlastně je schopna ovlivnit jenom zánětlivou komponentu stenózy a neovlivní tu už fibrotickou nebo vlastně strukturální změnu na střevě. Proto, když se rozhodujeme o zahájení biologické léčby u toho konkrétního typu pacienta, tak je vhodné zhodnotit, jestli se jedná o převážně zánětlivou nebo fibrotickou stenózu. Do určité míry může pomoct zobrazovací vyšetření jako magnetická rezonance, CT, ultrazvuk, eventuálně v kombinaci s laboratorními ukazateli. Problém ale je, že i přes znatelné pokroky v zobrazovacích vyšetření žádná současná metoda nedokáže jednoznačně rozlišit, jestli se jedná o zánětlivou nebo fibrotickou stenózu. Efektivitou biologické léčby právě v léčbě pacientů se stenatickými komplikacemi se zabývala Creu studie, což byla prospektivní multicentrická kohortová studie z Francie, která konkrétně hodnotila účinnost adalimumab u pacientů s Crohnovou nemocí a symptomatickou stenózou. Primárním cílem byla krátkodobá účinnost, to znamená v týdnu 24, a ta byla definovaná jako persistence na léčbě adalimumabem bez potřeby přidání další imunosupresivní nebo imunomodulační terapie, bez potřeby endoskopické intervence v oblasti stenózy, bez nutnosti chirurgického výkonu a bez nutnosti vysazení léčby pro závažné komplikace. Ta krátkodobá účinnost byla relativně vysoká, kolem 64%, nicméně dlouhodobá účinnost v horizontu mediánu 4 let byla poměrně nízká a z té léčby profitovalo jenom 29% pacientů z celkové kohorty. Autoři pak zkoumali, jestli existují nějaké klinické nebo radiologické faktory, které by mohly poukazovat na potenciální účinnost léčby adalimumabem. Vytipovali 6 klinických a 1 radiologických faktorů. Já bych tady chtěla zmínit hlavně ty 4 faktory, a to je délka trvání symptomů, míra peristaltické dilatace, přítomnost nebo nepřítomnost další strukturální změny, a to je píšťale, a pak 1 radiologický faktor, a to je přítomný nebo nepřítomný enhancement stěny po aplikaci kontrastní látky. Protože tyhle 4 faktory v podstatě do určité míry se myslím reflektují, jestli se jedná spíš o zánětlivé změny, anebo už fibrotické nebo irreversibilní změny. To znamená, pokud pacient bude mít vleklé, dlouhotrvající obtíže, výraznou peristaltickou dilataci, současně přítomnou další strukturální změnu píšťal a bude ten absence toho enhancementu na MR endografii, tak to naznačuje, že se jedná spíš opravdu o fibrotickou nebo irreversibilní strukturu, stenózu. Autoři potom ještě na základě těchto faktorů vytvoří tzv. Prognostické skóre, kde ke každému tomu ukazateli přiřadili 1 bod. Tady je vidět, že pacienti, kteří měli 4 a více těch pozitivních prediktivních faktorů, měli relativně vysokou úspěšnost, až 90% níže odpověď v tom krátkodobém horizontu. Nicméně pacienti, kteří měli jenom 2 a méně těch pozitivních faktorů, měli prakticky velmi nízkou šanci, že odpoví na léčbu adalimumabem, a to jsou vlastně kandidáti chirurgické léčby bez předchozí eventuálně biologické terapie. Tak, druhá část se bude věnovat chybám nebo možná nejasnostným hodnocením efektu biologické léčby. Pokud chceme správně hodnotit efekty biologické léčby, tak vždycky je potřeba si předem stanovit, jaké jsou terapeutické cíle u daného pacienta a kdy hodnotit efekt biologické léčby. A to s ohledem na to, že nástup účinku jednotlivých biologických preparátů je rozdílný. A ten maximální efekt terapie se může projevit v horizontu týdnu, ale až měsíců po zahájení léčby. A to je vždycky potřeba vzít v potaz tak, aby nedošlo k předčasnému ukončení léčby z důvodu domnělé neúčinnosti. Naopak, aby ten pacient dlouhodobě nebyl léčen léčbou, která prostě není účinná a kterou nejsme schopni dosáhnout v podstatě ty terapeutické cíle. Jaké jsou teda cíle léčby biologickou léčbou? V roce 2015 byla skupinou expertů pod záštitou IOIBD v rámci tzv. STRIDE, Selecting Therapeutic Targets and IBD programu,
nebo byl vytýčen vlastně, jaký je terapeutický cíl u pacientů s IBD. A výsledkem bylo, že ten cíl je kombinovaný a je to kombinace klinické remise, která je v podstatě důležitá pro kvalitu života pacientů, a současně endoskopické remise, která má prognostický význam pro ty pacienty a minimálně ve tom střednědobém horizontu sníží riziko relapsu nemoci, hospitalizaci a eventuálně i potřeby chirurgických výkonů. U pacientů s Crohnovou nemocí byla ta klinická remise z pohledu pacienta definovaná jako absence bolesti břicha a normalizace stolic a endoskopická remise jako absence ulcerací při použití koloskopie anebo absence zánětlivých změn při použití zobrazovacích metod. A u ulcerozní kolitidy opět ta klinická remise byla definována jako absence krvácení a normalizace stolic a endoskopická remise jako absence ulcerací a friability, to znamená odpovídat to endoskopickému Mayo score 0 a 1. Kdy teda hodnotit tu primární odpověď po zahájení léčby, ideálně nebo doporučený interval je v rozmezí 10 až 14, bych řekla 16 týdnů v závislosti na typu biologika. U těch antitenátů preparátů ten nástup účinku je rychlejší, u novějších biologik může být opravdu pozvolnější. A v té době hodnotíme jak klinické symptomy, které jsou asi z toho pohledu pacienta nejdůležitější, tak laboratorní ukazatele, případně výsledky zobrazovacích vyšetření, kdy je doporučeno u pacientů s ulcerozní kolitidou provádět na konci v tomto období kontrolní rektoskopické vyšetření. U pacientů s Crohnovou nemocí je dobré využít ultrazvukové vyšetření, velmi výjimečně se používá jiné zobrazovací vyšetření. Pak, když nastane pozitivní odpověď, to znamená, dojde ke zlepšení jakéhokoliv ukazatele, ale současně je tam nějaká adekvátní kontrola symptomů pacienta, tak by se mělo v léčbě pokračovat dál. Pak, když není žádná odpověď, a to i přesto, že pacient dostal optimální léčbu a případně došlo i k optimalizaci léčby na základě využití farmakokinetiky, tak nemá smysl pokračovat v této léčbě a zvážit ukončení léčby a změnu za jiný typ léčby. Co se týče potom dlouhodobých cílů terapie, tak by měly obsahovat, a to v souladu právě s tím STRIDE programem, to znamená zajistit dobrou kvalitu života pacientů, která vlastně spočívá v dobré kontrole symptomů pacienta, dál dosáhnout slizničního zhojení, který má prognostický význam, jak jsem říkala. A to, co nebylo v tom programu STRIDE zmíněno, a myslím si, že je velmi důležité, je dosáhnout vysazení systémových kortikoidů, které mají závažné četné nežádoucí účinky. Otázka je, kdy hodnotit dlouhodobý efekt biologické léčby. Podle právě toho programu STRIDE navržena, že co se týče dosažení endoskopické remise, tak skupina expertů navrhuje po zahájení nebo změně terapie bez ohledu na typ terapie hodnotit dosazení slizničního zhojení u Crohnovy nemoci za 6 až 9 měsíců, u ulcerozní kolitidy za 3 až 6 měsíců. Nicméně tohle doporučení je už 5 let staré a vychází právě z doby hlavně použití anti-TNF alfa preparátů a nezohledňuje použití nových biologik. A proto si myslím, že to dlouhodobé hodnocení by možná měla být zhruba kolem toho 1 roku od zahájení terapie, protože už některé studie dosavadní ukazují, hlavně observační, že dosažení toho slizničního zhojení, to znamená těch přísnějších terapeutických cílů, těch nových biologik, například u vedolizumabů, může být pozvolnější a některý pacienti opravdu potřebují i ten rok k tomu, aby vlastně došlo k slizničnímu zhojení. Pak, když v tom dlouhodobém horizontu kolem toho 1 roku od zahájení terapie se nám nepovede dosáhnout ten terapeutický cíl, můžeme ještě léčbu optimalizovat, pokud tam je prostor, buď to s využitím farmakokinetiky. Nicméně, pokud ta léčba je maximální, tak by se mělo uvažovat o změně vlastně terapie toho pacienta. Tak a poslední kapitolou jsou nejasnosti možné v interpretaci farmakokinetiky. TNM nebo terapeutické monitorování u anti-TNF alfa preparátů se v současné době používá už prakticky rutině s cílem optimalizovat léčbu. A může se používat v 2 režimech, jako tzv. Reaktivní TDM nebo proaktivní TDM. Reaktivní TDM je už, bych řekla, víceméně už využívané v klinické praxi. A používá se, spočívá, že se měří hladiny a eventuálně protilátky při ztrátě efektu anebo nedostatečné účinnosti. A kromě zlepšení účinnosti léčby bylo prokázané, že tento přístup je cost effective, to znamená vlastně má pozitivně ekonomický přínos. Proaktivní TDM v současné době není úplně rutinně využívané v klinické praxi a spočívá v tom, že se upravuje dávka nebo interval aplikační biologik na základě farmakokinetických parametrů u pacientů, kteří jsou ve stabilizovaném stavu, jako prevence ztráty efektu terapie.
Při hodnocení nebo používání farmakokinetických parametrů je potřeba si uvědomit, že terapeutické nebo ty cílové hladiny anti-TNF alfa nejsou pravděpodobně úplně jednotné. Odlišné jsou určitě pro jednotlivé fáze léčby, to znamená, jestli monitorujeme hladiny v období indukce anebo v udržovací léčbě a zdají se být i odlišné pro jednotlivé terapeutické cíly. A tady tenhle obrázek ukazuje, že čím vlastně máme přísnější endpoint nebo ten cíl, tím se zdá, že ta potřeba ty hladiny farmakokinetika je vyšší a to platí jak u infliximabu, tak i u adalimumab. Navíc ukazuje se, že pacienti s perianální Crohnovy nemocí možná potřebují dokonce ještě vyšší hladiny. To je retrospektivní cross-sectional studie, která zahrnula pacienty s aktivní Crohnovou nemocí, které byly léčeni infliximabem po dobu nejméně 24 týdnů. A jednak, že medián hladin infliximabu u pacientů, kteří odpověděli ve smyslu zhojení píštěle, byl několikanásobně vyšší proti těm, co neodpověděli. A pak současně autoři rozdělili vlastně pacienty do 4 kvartilů podle hladin infliximabu. Tady je vidět, že pacienti v těch dvou nejnižších kvartilech, to znamená s hladinou do 10 mikrogramů na mililitr, měli významně nižší šanci dosáhnout jak slizničního zhojení, tak i zhojení píštěly oproti pacientům v těch posledních 2 kvartilech, kde vlastně už nebyl rozdíl mezi tím 3. a 4. kvartilem. Proto v klinické praxi můžou nastat situace nebo nejasnosti o toho, kdy teda používat TDM. A pokud používáme TDM, jaká je teda optimální terapeutické okno nebo jaká je optimální cílová koncentrace. Na tohle se pokusili odpovědět takovým konsenzem experti, kteří se zabývají terapeutickým monitorováním biologické léčby v klinické praxi a v loňském roce vydali poměrně takové praktické doporučení. Kdy teda používat TDM? Pokud ho používáme v tom reaktivním režimu, tak autoři doporučují měřit hladiny a eventuálně protilátky na konci indukčního režimu u pacientů, kteří mají primární neodpovídavost a u pacientů, kteří ztrácí odpověď, tak v době vlastně ztráty efektu anti-TNF alfa. V případě, že používáme nebo chceme použít v proaktivním režimu, tak autoři doporučují opět změřit hladiny protilátky na konci indukčního režimu anti-TNF alfa preparátů a minimálně aspoň jednou v průběhu stabilním stavu. Jaké jsou teda optimální hladiny nebo cílové koncentrace u infliximabu? Nejsou jednotné a závisí, kdy vlastně nabíráme a jestli ten pacient je v remisi nebo má aktivní onemocnění. V případě měření hladin infliximabu, to znamená v týdnu 14, se doporučuje, že by hladiny infliximabu měly být minimálně 3 mikrogramy na metr a vyšší, s tím, že pokud hladiny 7 mikrogramů na metr a vyšší pravděpodobnost více. Já se moc omlouvám, Danuško, my tě prakticky neslyšíme, nějaký kolega IC do toho mluví a nemá vypnutý mikrofon, tak si ho prosím vás vypněte, protože není slyšet, paní doktorku. Jo, děkuju. Takže ty optimální koncentrace u infliximabu závisí hodně do toho, jestli v jakém období se vlastně měří nebo stanují hladiny, a jestli se jedná o pacienta, který má aktivní onemocnění, anebo je v remisi. Tady v období, pokud měříme hladiny v období po absolvování indukce, to znamená v týdnu 14, tak se doporučuje, že minimální koncentrace infliximabu měly být 3 mikrogramy na mililitr a více. A s tím, že pokud pacient má ty koncentrace 7 a více, tak má větší pravděpodobnost, že v následujícím období dosáhne slizničního zhojení. V průběhu udržovací léčby, pokud ten pacient je v remisi, to znamená je stabilní, tak by ty koncentrace neměly klesnout po 3 mikrogramy na mililitr, pokud to měření provádíme jako proaktivním režimu. Pokud pacient ale selhává, tak autoři doporučují v podstatě pokusit se o intenzifikaci léčby minimálně s dosažením aspoň hladin těch 10 mikrogramů na mililitr a více. A protože potom pacient neodpovídá, tak zvážit ukončení vlastní léčby. U adalimu je to taky podobné. Tam po absolvování indukce, to znamená v týdnu 4, doporučuji nebo se ukazuje, že by měly být ty terapeutické hladiny aspoň těch 5 mikrogramů na mililitr. Opět, pokud ten pacient má hladinu 7 a více, tak má větší pravděpodobnost v následujícím období dosáhne slizničního zhojení.
A při udržovací léčbě opět, pokud ten pacient je v remisi a děláme měření v proaktivním režimu, tak jsme se měli snažit udržet ty hladiny adalimumab na dávce minimálně 5 a více mikrogramů na mililitr. Nicméně opět, pokud ho děláme u pacientů, který má buď to ztrácí efekt, anebo má aktivní onemocnění, tak bychom se měli pokusit toho pacienta intenzifikovat léčbu, abychom dosáhli hladin 10 mikrogramů a více. A pokud, že potom ani neodpoví, tak léčbu ukončit. To je všechno. Děkuji za pozornost. Danuško, děkuji za krásnou přednášku, kterou si měla bohužel trošku rušenou, ale to nevadí. Já otvírám diskuzi, máme asi 5 minut, tak jestli má někdo vlastní komentář nebo otázku, jsme tady připraveni. Já se chci jen zeptat, protože, jak jste ukazoval, pan profesore, ten takový jako review článek právě z Spojených států na výběr biologika. A oni vlastně doporučují jako druholiniový lék ustekinumab u pacientů s koronovou nemocí po selhání anti-TNF alfa v kombinaci. Mě trošku překvapilo, čím to podporují, protože se ukazuje teď spousta studií, jak to právě naopak neprokazují efekt kombinace s imunosupresivy u těch nových biologik. Jak to autoři vysvětlují? Nevím, jak to prokazují. Samozřejmě ty registrační studie nepotvrdily, že kombinace je lepší než monoterapie. Nevím, jestli to podporuje z nějakých dat z reální klinické praxe, to nevím. Ale myslím si, jako svým pohledem, že ať je to jak chce, ty nový biologika nejsou lepší než anti-TNF alfa, jsou daleko bezpečnější. Otázka je, že mají řadu nevýhod z hlediska účinnosti, tak možná u těch, že tím je vyjádřena i ta zkušenost, nechci říct úplně nižší, ale obleněnější odpovědi na ustekinumab u těch nejtěžších pacientů, proto asi snaha to kombinovat s těmi imunosupresivy z tomu riziku, ale tak to je. No, tak to je. Můžu taky mít dotaz nebo komentář jeden? Ty jsi tam, Milane, zmiňoval, myslím to, že, nebo v jednom z těch schémat, jestli se nepletu, tak byl ustekinumab i jako druhý lék volby u pacientů s ulcerozní kolitidou. Pokud teda ten pacient nepokračuje anti-TNF, tak to byl ustekinumab. Ano. To je jednak samozřejmě trošku jaksi logisticky pořád ještě problematický pro nás, že nemá stanovenou zatím definitivně úhradu a musí se žádat, ale v této situaci, jestli by si komentoval možnost použití tofacitinibu, sice nebiologika, ale dejme tomu teda inovativní molekuly, tak to je otázka na tebe a pak ještě jenom komentář k tomu, co říkala Danuška. Já myslím, že v klinické praxi, takový té běžný praxi, jo, periferii a tak dále, tak velký problém je právě to realistické hodnocení těch terapeutických cílů, respektive efektu té terapie. A tam se jako člověk potká s oběma extrémními variantami, kdy pacient, který zjevně efektu nedosahuje, je dlouhodobě léčen, aniž by ta terapie byla alespoň intenzifikována. To je z praktického hlediska velký problém. A druhý extrém je situace, kdy u pacienta je dosaženo třeba i velmi dobrého klinického efektu a do určité míry i efektu endoskopického, ale ten není, dejme tomu, 100%, je částečný, nedojde k úplnému slizničnímu zhojení. A to je pro třeba toho lékaře důvodem ke konstatování, že ta efektivita není dostatečná a tu léčbu mění. Čili to posouzení toho efektu vždycky musí být jaksi realistické a musí mimo jiné vzít v potaz i ten výchozí stav, tu situaci, to znamená, jak těžké byly změny v úvodu a také jaká je ta historie toho pacienta, to znamená, zda jedná o léčbu prvoliniovou nebo ve 3. nebo ve 4. linii, kdy v podstatě už není moc kam sáhnout a je nesmysl si dělat nějaký iluze o dosažení normálního nálezu ve střevě. Jo? Tak bych řekl, že v té klinické praxi je velký problém. Já s tebou, Martin, naprosto souhlasím. To jsou v podstatě orientační záchytní body, ale je to hodně ovlivněné. Jednak například věkem pacienta, možnostmi, jaké máme další terapeutické možnosti. Čím mám víc možností před sebou, tak čau.
tím se budu snažit o přísnější prostě ten cíl, dosáhnout ten cíl. Pokud mám vyčerpané možnosti, tak prostě budu jak kdyby slevovat. Jo. Takže to všechno potom hraje roli a musí se brát jako v potaz. To s tebou naprosto souhlasím. Ty komentář nebo dotázce, Martina, s tím taky samozřejmě souhlasím, tofacitiny patří do druhé linie po selhání antitenef alfa léků u ulcerózní kolitidity, to nepochybně, má to i tak úhradový vyhlášce, nebo tak je to stanovený. Tam je trošku riziko nebo problém v tom, že je tam řada omezení toho praktického využití, to znamená hlediska u těch starších pacientů, komorbiditních nemocných. Takže tam je to samozřejmě lék výběru, ale u těch rizikovějších pacientů je asi lepší volit ustekinumab z hlediska té bezpečnosti. Co se týká toho na ulcerózní kolitidy, se stále musíte žádat revizní lékař o povolení, ale aspoň my máme takovou zkušenost, že to nedělá s tím žádný problém. Takže je to jenom administrativní jako zdržení, ale myslím, že to aspoň teda tady, co máme my zkušenost, není to v reálné klinické praxi jako brzda nebo bariéra. Ještě mám teda jednu otázku, jestli můžu. Ty jsi v tom schématu u ulcerózní kolitidy zmiňoval i možnost kombinované terapie infliximabu s metotrexátem u ulcerózní kolitidy, což samozřejmě může mít nějaký, na to data asi nejsou žádná, že to může nějak jaksi nebo jaksi přeneseně z hlediska farmakokinetiky mít efekt, ale samozřejmě taky by to byl problém z hlediska zase nějakých indikačních kritérií. Martin, to bylo z té americké, to bylo u Krona. Máš to tam i u ulcerózní kolitidy v tom schématu. Tak to je chyba. To platí pro Crohnovu nemoc samozřejmě. No, jasně.